Jana Jablonovská před malou chvíli nezvládla první kolo tady na ITF turnaji v Trnavě, když podlehla české hráčce Johaně Markové v poměru 2-6 a 2-6. Tak Jano, jak jste to viděla? Tak byla jsem celý zápas jakoby nerozohraná, i keď myslela jsem, že je to opačně, že jsem připravená na zápas, ale robili mi problémy základné údery. Už jste to zmínila, vlastně soupeřka vás celkem čtyřikrát breakla, z toho třikrát jste udělala přitom v těch klíčových momentech dvě dvojchyby. Jak, co se tam dělo? Fuha, ani jsem si to nějak neuvědomovala, snažila jsem se len nějak dostat na nějakou vítěznější vlnu, aby jsem si udržovala ten servis viac, ale nechcela jsem hrát úplně na jistotu, alebo Johy zvykne tlačit, takže věděla jsem, že trošku musím aj riskovat, tak asi tým boli aj zapričené ty dvojchyby. A naopak, nedáčilo se vám ani na returnu, nevypracovala jste si žádný breakball, čím to? No zase kvalitně servovala, takže ona hrála solidně a já jsem hrála tak na hojdačke, někdy lepšie, ale většinou teda dneska horšie, bohužel. Během zápasu, když se vám nedařilo, jste si dávala ručník přes hlavu, co jste si tu chvíli říkala? No, že už je na čase začať hrať a mohla by som niečo spraviť, niečo skúsiť a nepodarilo sa mi to, bohužiaľ. S soupeřkou jste už vlastně jednou hrála na Antuce a přesto překvapilo vás tady na hardu v něčem? Tak čakala som od nej rýchlu hru, to vlastně hrála aj na Antuke, takže vedela som, že to bude tuto ťažšie predsa len. A neprekvapila ma, lebo hrála som už pred nej aj štvorhru, viem, že hrá rýchlo a išlo. Tady vlastně v Trnavě jste prošla kvalifikaci, jaké je vaše celkové hodnocení tady své účasti? No, tak aspoň tu kvalifikaci jsem prešla, ale tak to nie je cieľ, takže tak na 5, na 4. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány? Uvidíme ještě, musíme si prejsť kalendár a uvidíme, vybereme nějaké turné. Tak díky a přeji hodně štěstí. Děkujeme.